TV. Ahoj, já vás zdravím. Dneska je krásný slunečný den a my to teda využijeme a pojedeme tady asi hodinku od nás, je takový větší lyžařský areál. A protože už asi toho lyžování tolik nebude, už je březen, tak si to chceme ještě užít. Takže se tam vydáme, vezmeme vás sebou. Já samozřejmě venčím pejsky, jako vždycky musíme vyvenčit, než pojedeme. Takže vám ukážu Glorinku s Jimíčkem a jak je tady dneska krásně. Máme Glorinku. Glory! Glorinko! Má se hluchá holka. My máme Jimíčka, Jimmy. Takže vyvenčím tyhle dva. Glory! No hurá. No jo. Takže my si tam dáme i v oběd a užijeme si hezký den, viď? Glorinko, vy na nás počkáte dneska, viď? Ale pejsci, oni se jako teďka často slunějí na terase. Protože teď těch slunečních dnů je hodně. Takže oni jsou spokojení, si myslím, maximálně. Máme Zuzanku, je ready. Na lyže. Koupili jsme sice nový, tady ty kalhoty černý, ale už jsou 140, tady ty jsou 134. A mají sice tu díru na kolenou, jak tady Zuzanka tenkrát udělala, když jako venku se válela ve sněhu. Ale vůbec to jako nevadí, to ještě donosíme tady tu sezónu, viď Zuzi? Je krásně, já se strašně těším. Těšíš se, Zuzi? Jo. Zaližujeme se hezky dneska. Tak jo, takže my jedeme, vyrážíme a za hodinku jsme tam. Tato, okay. Máme to všechno naložený, okay. Jo? To je, když se mi kejve můj zub. No, to se kejve zub, špičák, viď Zuzi, se ti kejve. Jo. Jo. Tak to jdem. Zní jako Minecraftový, když rozbiješ sklo. Tak Zuzi, je to tam připravený? Jo. Všechno? Tak jedem. Ještě se zastavíme u Vietnamky pro nějakou snídaní pro Zuzanku. Do auta. Krápníky krásný, Zuzi. Nádhera. Dobrý den, už jsme tady, Zuzi. Dobrý den, vymysleli jsme teď čepičku. No, protože Zance byla zima, tak jsme dali ještě pod helmu čepici, ale si myslím, že se tam rychle zahřeješ. Jsme tady a jdeme na to, jdeme si koupit permice. Tak jak první jízda? Parádička, viď? Po druhý jedeme nahoru. Že to hře to na prdku. Čekala jsem, jak to Zuzanka dá dolů a dala to úplně teda fakt na jedničku s hvězdičkou, jako. A mám z ní radost. Takže jedeme si takhle nahoru a je krásný počasí a dneska je to fakt pro radost teda, jako.
Máme to na 4 hodiny dneska a myslím si, že to bohatě stačí. Jo, stačí. Takže já v té přilbě vypadám jak dědeček Říbeček. No tak mě povídej. A mě taky. Musíme si táto koupit nějaký nový hezký helmy, viď? A no. Zuzance tu helmu s těma brejlema zaklápí. Já si vemu helmu, co na motorku z 60. let. Já tak vypadám, jak když jedu na fichtlu, ale. Kolik jsme minut? Hodinu, jo, už. No vidíš to. Tak pak si pojďme dát něco dobrýho. Ahoj, Zuzi. Ahoj. My vás zdravíme, dneska je neděle, já jsem chtěla říct sobota. A protože se nám nechtělo dneska vařit, tak jedeme na oběd tady do, kam Zuzi si rozhodla ty dneska. No, tak si dáme oběd a potom jsme se rozhodli, že bychom si chtěli koupit dětský aktivity, že bychom si odpoledne zahráli, protože dneska není nic moc počasí. A protože říkal táta, že nemají tady někde v hračkárně, že koukal v dráčiku, když jsme byli, tak asi budeme se teď do Globusu, protože tam jsme minulé ty aktivity viděli. Tak my si tam aspoň i nakoupíme, vidíte, jak je dneska ošklivo. My si nakoupíme a... Zahrajeme si aktivity. No, zahrajeme si aktivity, no. Jsme tady. Ty co to jíš? Nachos. A co jsi zdala? Jako vždycky. Fazolky. Fazolky a... Tortilla, chipsy. A omáčku jako... Omáčku česnekovou. Zdravou. Tak Zuzi, máme plný břicha. Zuzanka to ani nesnědla, takže jsme si to vzali ještě domů k véče pro Zuzanku. A teďka teda se tady projdeme, ať to nám trošku slehne. A jdeme pro ty aktivity, Zuzi, půjdeme pěšky. Nakonec jsme se dohodli, že nepojeme do Globusu, že pojeme přece jenom tady do hračkárny a dohodli jsme se, že se koupíme ty dětské aktivity. Zahrajeme si, Zuzi, pak, viď? Jo. Co bys si chtěla říct divákům? Ať se kouknou na můj TikTok kalamarek.cz3z. OK. Co bys si chtěl říct divákům? Že jsem se strašně rád, že najedl, přejedl.
tady jsou nějaký junior ještě aktivity, tak který? Děláme se. Co si tady je mají? 3 až 16. A tady 8 plus? Junior Turbo. To já úplně nevím, jako 8 plus? No, jo? 8 plus. Hra pro 4 až 12 hráčů. Co pak, Zuzí? Zanka se opět zbláznila do šlajchů. Už to tady jednou bylo. Zuzi, tak co jsi si tam ještě vzala, prosím tě? To zase bude. Šlajka. Ta je rozmazlená, ta všechno má, ta si všechno koupí. Tohle to jsem já. A Zuzi, ale mohla by si ukázat našim fanouškům, jaký máš všechny šlajky už doma, ne? Tam nějaká holčička ti posílala i svoji sbírku šlajchů, můžeme na to mrknout. My jich si tolik nemáme a doufám, že jich ani tolik nebude. A budem. A máme teda aktivity Junior Turbo, vybral táto, tak doufám, že budou dobrý. Na turbo, tak to vždycky bude dobrý. Tak dneska je tady Maruška. Ahoj Maruško, jsme tě dlouho neviděli. A tady máme Zuzanku. A Zuzi, my jsme slíbili, nebo já jsem slíbila divákům ve vlogu, že ukážeme, jaký má šlajchy, tak ukaž to holky. Šlajchy a holky si můžou zahrát i ty aktivity, co jsme koupili. A vy se zatím mějte krásně a zase u příštího vlogu. Ahoj! Ahoj. A zase bude video s Maruškou. Tak jo, tak se těšte.